Tak už tu máme zlatý hat-trick tématy nadupaných techvíků, takže nechci zase moc zdržovat. Proto se nebudu výjimečně vyjadřovat ani k tomu, že Microsoft odkoupil za 70 miliard dolarů Activision Blizzard. Podle mě jsou to totiž pozitivní zprávy plné naděje pro všechny. Tečka. Pro všechny až na slny. Zránka ta je má, i tahle značka je má, i balónek, i obláček je můj, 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 můj. Pro tyhle výlevy sledujte když tak můj Twitter a Instagram. Tam vždycky hulákám do zdi. Tady je čas na tech zprávy a sponzora videa. 70 miliard dolarů. Marvel stál 4. Voltplug Mini je nabíječka s výkonem 30 W, která je zepředu stejně velká jako 50 koruna. Vzhledem ke svému výkonu ale nabije maximální rychlostí iPhone 13 a díky podpoře Power Delivery, Quick Charge, Samsung Adaptive a minimálně 5 dalších protokolů dobije rychle také řadu dalších telefonů. Plus si nyní můžete vybrat nabíječku bez kabelu v balení, s Lightningem nebo s USB-C v balení. Odkaz bude dole v popisku videa pod lajkem, jako vždycky. Konec úniků a spekulací. Samsung dneska, tedy v pátek, vydal první oficiální video lákající na představení tajemného, úžasného telefonu. Dvě siluety telefonů, jednoho hranatého a druhého oblého, se blíží k sobě a nakonec se spojí v ultimátní ultramobil. Wow, co to asi bude? Nápověda. Nokia 10 určitě ne. Jo, dneska začínám z ostra. Samsung pochopitelně láká na Galaxy S22 Ultra, přičemž se oficiálně potvrdilo také únorové odhalení. Protože Galaxy Note plus Galaxy S rovná se S22 Ultra, vy to chápete. Nemáme sice konkrétní datum, ale všechny zdroje hovoří o 9. únoru. Tehdy se představí nejen řada Galaxy S22, ale také rodinka 3 tabletů Galaxy Tab S8. Mimochodem, další rendry potvrdily design levnějšího Galaxy S22 Plus a stejně tak máme specifikace. Telefon bude mít stejný design jako základní S22, ale ten 6,55 palcový 120 Hz AMOLED display má být typu LTPO a má mít vyšší maximální jas. 1750 nitů. Baterie nepřekvapí kapacitou 4500 mAh a 45W nabíjení bude větší model sdílet s Ultrou. A ano, v Evropě má být pořád Exynos 2200, který Samsung nakonec už tento týden odhalil a jenž v benchmarkích stále trochu zaostává za Snapdragonem. Nebo Mediatekem. Jaký to zvrat. Já se ale stejně nejvíc těším na foťáky. Konečně nový 50-megapixlový hlavní fotoaparát s optickou stabilizací. 12-megapixlový širokouhlý zůstane bohužel bez ostření, ale ten 10-megapixlový teleobjektiv s trojnásobným optickým zoomem z Ultry zní slibně. A stejně tak 12-bitové fotky. Asi takhle. Rozhodně se na Galaxy S22 i Plusko výjimečně těším i přes vyšší ceny víc, než na Galaxy A53. Kompletní specifikace tohoto modelu unikly, včetně fotek designu, který vypadá stejně jako loni. Rád bych vám tu tady teď vyjmenoval specifikace, jak to vždycky dělám, ale to bohužel nebude v případě A53 nutné. Proč bohužel, když mám míň práce? Protože telefon vypadá výbavou jen jako lehounce upravená Galaxy A52s. Víte, co se má údajně změnit? Baterka naroste na 5000 mAh, což je hezké. A procesorem by měl být ten bájný Exynos 1200, který je podle uniklých benchmarků trošku méně výkonný než Snapdragon 778G v A52s. Jde zkrátka hrozně moc vidět, že nedostupnost Snapdragonu 750 a vydání A52s s mnohem lepším dostupným procesorem zhatilo původní plány Samsungu. A53 5G má být nástupce A52 5G. S žádným S-kem se nepočítalo. A teď je otázkou, jestli letos dostaneme jen A53 o ničem, nebo to Samsung donutí k dalšímu S-ku na podzim. Kdo ví, v každém případě ve mně A53 vzbuzuje asi stejné nadšení jako iPhone SE. Je mi líto, ale stále stejný design s tlustými rámečky kolem 4,7 palcového displeje v roce 2022 je prostě na hlavu. Tohle Apple nemůže pořád procházet. Je fajn, že tu bude patrně procesor Apple A15 a možná i novější foťák. Ale to je všechno? Vážně doufám, že iPhone SE plus 5G bude daleko levnější než SE 2020. Za 13 000 korun tohle prostě nejde. Za 9 až 10 tisíc už by mohl Apple některé lidi zase přesvědčit. A ano, to je nakonec dle ověřeného líkra Rose Younga jméno chystaného iPhone SE.
Plus sice dříve znamenalo u Apple větší mobil, což je matoucí, ale teď je to prostě označení pro lepší verzi stejného modelu. Je to takový S-kový rok SEčka. Po 2 letech od vydání. Představit se má telefon prý koncem dubna či začátkem května a prodávat se začne typicky jen týden či dva poté. Ty dlouho očekávané velké změny nejlevnějšího iPhoneu přijdou dle Rose až v roce 2023 nebo 2024. Záleží, kdy bude chtít Apple novinku vydat a jestli se zase neodloží. Poté máme dostat v podstatě reinkarnovaný iPhone 10 s trochu menším displejem, což je za mě dobré rozhodnutí. Mini bylo pro mnohé až moc malé. Takhle může mít mobil krapet větší baterku a nechat nejlevnější model nejmenší mi přijde rozumné. Omlazená 5G verze iPhone 10 s údajně 5,7 palcovým OLED displejem a modernějším foťákem za 13 000 korun zní skvěle. Vlastně co to kecám, to zní skvěle jenom teď. Pamatujme, že tenhle model může ve finále přijít až za 2 roky. Ale víte co? Je tu naděje. Příští rok se má podle Rose dočkat také základní iPad po letech konečně kompletní modernizace designu. Takže by dávalo smysl, kdyby se příští rok předělali oba nejlevnější produkty v nabídce a představili se společně. Dává to smysl. Ale to neznamená, že se to stane. A mám další věc, která se nemusí stát. Objevil se patent OnePlus na velice odvážný fotoaparát, který by mohl teoreticky být ve OnePlus 11 Pro či 12 Pro, ale moc bych tomu nevěřil. Je to totiž dost ulítlá technologie. Právě teď se díváte na rendry podle mě až nečekaně nádherného telefonu s magneticky otočnou kamerou. Co to znamená? To těžko říct. Popis patentu hovoří o velkém fotoaparátu umístěném ve speciálním zmagnetizovaném držáku, který by seděl uprostřed velkého modulu, jenž by byl obehnán kolem dokola magnety. Telefon by následně změnami polarizace či natáčením těch magnetů kolem dokola hýbal s oním fotoaparátem. A to prý až o bláznivých 180 stupňů. Proč něco takového dělat, je otázkou. Snadno si ale lze představit, že by taková technologie byla revolucí pro stabilizaci u telefonu. Noční fotky by mohly být daleko lepší a především video by doznalo dramatického vylepšení. Nemluvě o různých režimech stabilizace, kterých by šlo docílit hardwareově a nikoli softwareově, jako u Pixelu. Stejně tak by byly nesrovnatelně kvalitnější panoramatické fotky, jelikož byste mohli mobil držet rovně a jen senzor za obří čočkou by se nahýbal díky magnetům z jedné strany na druhou. Zdaleka nejbláznivější je ovšem jiný nápad. Patent neuvádí, že ten foťák a jeho objektiv musí být tak obří jako na rendrech. To je pouze koncept. Takže co kdybychom měli takhle obří modul foťáku, který by výrazně vystupoval, ale neměl by jednu čočku? Co kdyby měl 2 nebo 3 objektivy, které by vedly k jedinému otočnému foťáku uprostřed? Chcete hlavní 24 mm foťák? Tak normálně foťte. Chcete širokouhlý? Tak zmáčněte tlačítko a ten kvalitní velký hlavní foťák se natočí k druhému objektivu a ten hlavní se zastíní, aby ním už nepronikalo světlo. Samozřejmě by to vyžadovalo hodně místa, ale pokud se na technologii stále pracuje, tak se může ještě zmenšit. Je to naprosto ulítlé a s největší pravděpodobností bychom asi skončili jen s kulervoucí stabilizací, což je za mě pořád super, ale nápad zajímavý, potenciál velký. Škoda, že se toho v reálném produktu asi nikdy nedočkáme. My můžeme teď jen čekat na únor, kdy má údajně OnePlus odhalit pro Evropu Nord N20 a až v březnu OnePlus 10 Pro. Smutné, že musíme takhle čekat. Jo a OnePlus mi připomnělo. Víte, jak jsem tu minule jmenoval specifikace Oppo Find X5 Pro, které byly až na foťáky na chlupek stejné jako u OnePlus 10 Pro? Tak teď unikly fotky telefonu, kde jde vidět design speciální keramické edice s těmi divnými foťáky. Ale o to nejde. Koukejte, jaký nápis se nám to vyloupl vedle loga Oppo. Hasselblad. Zatím nevíme, jestli bude mít Oppo také nějaké speciální režimy. Ale jestli někdo pochyboval, že letošní OnePlus a Oppo jsou stejné telefony, tak tady to máte tuplem, včetně hlavního partnera. Sdílí se prostě všechno. Je to takový otevřený vztah. Pochmurná budoucnost OnePlus jde ale stranou. Rozveselit nás mohou spekulace kolem Pixelu Notepad. Tak se má jmenovat ten ohebný telefon od Google. Mělo se uvažovat také o označení Logbook, ale Notepad zvítězil, díky bohu. Což dává smysl, když si vzpomenete na minulý Tech Week, ve kterém jsem vám říkal o jiném poměru stran ohebného Pixelu, díky kterému mobil připomíná spíše Surface Duo než Galaxy Z Fold. A Surfaceu byl inspirací zápisník, tedy Notepad. Telefon by měl mít procesor Google Tensor z Pixelu 6, avšak fotoaparáty mají být horší z Pixelu 5.
jak už je bohužel u ohebných telefonů zvykem. V podstatě by to mohl být Pixel 6a v ohebném těle. Což může být podle mě i tak super kombinace. Nejdůležitější je ale fakt, že má být málo kusů nejprve jen pro Spojené státy a Google má na tamním trhu porazit Samsung cenou. Fold 3 stojí 1799 dolarů a Pixel Notepad má být levnější. Konečně jde někdo do cenového boje se Samsungem na západě, co se týče ohebných telefonů. Čínská konkurence u nás pořádně není a když, tak je to Huawei bez Google za 50 litrů a víc. Třeba takový Xiaomi Mix Fold u nás taky není a ten by určitě byl za 50 tisíc, jak známe Xiaomi. To bych u nás radši viděl ten chystaný Mix 5 a Mix 5 Pro, které mají nahradit za pár měsíců Xiaomi 12 Ultra. Obzvláště když teď unikly informace o displeji, kterým se tahle dvojce pochlubí. Máme počítat s 6,73-palcovým 120Hz AMOLED E5 displejem. Půjde tedy o energeticky šetrnější LTPO 2.0 panel s jasem až 1500 nitů. To není nic překvapujícího, Galaxy S22 Plus a Ultra mají mít dokonce vyšší jas. Avšak telefony Mix 5 budou mít opět kamerku schovanou pod displejem. Půjde tedy o ničím nerušený obraz a Xiaomi se prý dokonce podařilo zvýšit rozlišení na Quad HD+. Teoreticky bude kamerka tedy ještě lépe schovaná a doufejme, že bude podávat také lepší výkony. Bude to určitě parádní kousek, který k nám nepřijde. A když? Tak bude kujevsky drahej. O trochu, ale vážně jen o trochu, levnější budou telefony řady Redmi Note 11, jež mají globální premiéru 26. ledna. Co můžeme čekat? Údajně Redmi Note 11 5G a 4G, společně s Redmi Note 11 Pro 5G a 4G. Ano, Xiaomi si bude pořád hrát na dvě verze stejného telefonu. Nejvíce toho v době natáčení uniklo o Redmi Note 11 Pro 5G, které je designem podobné spíše Redmi Note 11S, jež má být v Indii, a ne původnímu Note 11 Pro z Číny. Už teď je v tom guláš. Telefon má mít rovněž tři nové barevné varianty, 5000 mAh, což je méně než v Číně. A silný procesor Dimensity 920 má vystřídat v Evropě Snapdragon 695. Počítat máme také se 108-megapixelovým hlavním foťákem, 6,67-palcovým 120Hz displejem a 67W nabíjením. Redmi Note 11 Pro 4G vypadá zatím jako stejný mobil, jehož modrá barevná varianta má jiný odstín a procesorem bude Helio G96. Ceny neznáme, ale Redmi Note 11 5G má prý stát zhruba 250 eur, tedy 6000 korun. Patrně budou tedy ceny vesměs stejné jako loni. To nejsou moc vzrušující zprávy vzhledem k supermobilům, které teď máme mezi 7 až 10 tisíci. Ale proč ne? Třeba Motorola Edge 20 za 9 je teď fajn. Mimochodem, letošní vlajky od Motorola vypadají stále zajímavěji. Edge 30 Pro se stylusem v pouzdře zní lépe než předchůdce. Razer 3 se velice hezky rýsuje a tento týden máme první informace o té úplně nejlepší top vlajce značky. Není zatím ale jisté, jestli jde o Edge 30 Ultra, nebo třeba Edge 40 Pro, či něco úplně jiného. Za mě je to spíše ta druhá možnost, protože telefon má mít údajně neoznámený procesor Snapdragon SM8475. To by měl být nástupce Snapdragonu 8 Gen 1. Takže buď Snapdragon 8 Gen 1 Plus pro druhou půlku roku, nebo až Gen 2. V každém případě se tím pádem této Motorola dlouho nedočkáme. Zpět ale k výbavě. Nikoho nepřekvapí opět 6,67-palcový 144Hz AMOLED display. Co může překvapit, je 50W bezdrátové a 125W drátové nabíjení. Na zádech má být zase 200MP hlavní fotoaparát od Samsungu, což sedí se spekulacemi, že Motorola bude prvním výrobcem, který tento senzor využije. Následuje 50MP širokouhlý snímač a pořádný 12MP teleobjektiv se senzorem od Sony. Vepředu má sídlit 60MP kamerka jako v Edge X30, což znamená, že můžeme dostat teoreticky taky verzi telefonu s kamerkou pod displejem. Už vám asi došlo, že tenhle telefon bude o co nejvyšších číslech, jako to bylo nedávno u Xiaomi, Mi 10, Mi 11. Vím, že většinu z vás zprávy o Motorola moc nezajímají, jde to vidět ze statistik, ale to je hrozná škoda. I když totiž nemusí být Edge 20 Pro ten nejlepší mobil své třídy, tak se podívejte, kam se Motorola posunulo. Nokia 9 se představila v první polovině roku 2019. Je to přesně 1064 dní od poslední vlajkové Nokia. Motorola byla ten rok ještě bez vlajky. V roce 2020 přišel Edge a Edge Plus, loni Edge 20 a Edge 20 Pro, za chvíli je tu Edge 30 Pro a poslední týdny posloucháme ty zajímavé zvěsti o dalších modelech. Podívejte se, kam se ty vlajky hnuly.
jak je Motorola ochotná se měnit. Alespoň to tam žije. Na rozdíl od někoho. To je všechno. To je jediný kopnutí, který je potřeba. I Motorola je teď lepší.